Máme sobotu odpoledne, byli jsme ráno na člun se projet a teďka si uděláme odpolední výletík. Pojedeme se projet na motorce na slavnosti Roza celý do Dolních Kounic. Ilonka se tam strašně těší, už se nemůže dočkat, že si dá něco místního. Tak jsme konečně dorazili do Dolních Kounic, jdeme se podívat, co tady je. Je tady docela dost lidí. Tak si koupíme zmrzlinu nebo turecký med nebo něco. Svěžinu. No, svěžinu. To je taková jako pouť. Co jde burčák na dračnice? Hej, Hňupe, pojď sem. Jak se jmenuješ? Hňup, já vím. Dvou si zbraň? Kor, doneste mu kor. Nejde ti to. Jí taky něco doneste, ježišmarja. Hele, víš co s tím, že jo? Náhodná akce, kterou jsme si vybrali jenom tak na cestu kolem na motorce. Vítěz tohoto souboje je Hňup číslo 2. Pane Kuřislave, dneska si nevedete skvěle. Když jsme si to tady prošli, zmrzliny jsme se nedostali, protože to vůbec neubíhalo, asi nestíhala namaržovat. Půjdeme se podívat ještě nahoru ke klášteru. Jestli to není tady ten asi kostel. Klášter bude tam na vrchu a pak se zase návrat domů za dětmi. Tak jsme ještě zastavili tady v zámku. Si tady, hele, auto se měli. My, že nemůžeme s motorkou se nemrknout, co se tady děje. Já si teda myslím, že tady už dál nic není. Prosím, použijte dezinfekci na ruce.
to takový trošku vybydlený. Jsme přišli tady nahoru, v podstatě to je nějaká svatba, ale jinak to je nějaký vybydlený. Chybí tam okna, takže tam asi stejně nic vevnitř nebude. Ale je tady docela pěkný výhled na celý Kounice. Tohle je nějaký skelet zdí kostela nebo nějaké pevnosti. Nemáme nic nastudovaného. A tady samozřejmě o slavnostech nic není. Ani v jednu, ani v akorát svatba. To bude nevěsta. Má pěkně sladěnou čelenku s kyticí. Ale jinak zámek, chybí tomu okna, v zimě tam musí být zima. Právě si říkám, že to je. Tady mají vystavený ještě 2 verze kočáru. Tenhle je na léto. A když napadne sníh, tak je tenhle na zimu sáníkový. Je to upravený. Tam máme zaparkovanou motorku. Pojedeme směr návrat domů. Ale je to fajn, takhle to tady žije. Akce. Zajímavá akce.